Ahoj, tady je Radžníš. Já vás vítám u milého výkladu na neděli. A to znamená, že tenhle výklad můžete pojmout tím způsobem, že se naladíte na jeho energii a necháte ji pomalu kulminovat skrze ten víkend až do té neděle. Nebo si tenhle výklad můžete pustit až v neděli. Záleží to jenom na vás. Já si tady budu chvilinku míchat kartičky a podíváme se, co nám chtějí sdělit. Milý výklad na neděli. Možná někdo z vás bude péct vánoční cukroví, možná někdo z vás bude uklízet, možná, že vás čekají nějaké pochůzky. No vidíte, máme tady kartu ochotní lidé, což přátelé, mi říká, nezapomeň být ochotný. Nezapomeň být ochotný a nápomocný. Vždycky, když něco děláš, rozhlídni se kolem sebe, jestli není někdo, kdo potřebuje tvoji pomoc. Nemusí to být nic velkého. Konec konců a ochota může otevřít dveře nějakému přátelství. Můžete se díky tomu, že pomůžete sousedovi s nákupem, dostat k němu na návštěvu, můžete dostat od něj kafíčko a může se začít rodit nějaké přátelství. Zároveň je dobré, pokud se cítíte na nějaké věci sami, naladit na to, že existují ochotní lidé. Že to, že takové neznáte anebo je nepotkáváte, ještě neznamená, že tihle lidé neexistují. Že to vědomí, že jsou, vám pomůže. Máme tady kartu Myslete pozitivně. A rozmyslete si to a hledejte znamení. Myslete pozitivně je právě ten přístup, o kterém jsem hovořil. A zároveň karta a rozmyslete si to ještě říká, samozřejmě, že můžeš vidět kolem sebe lidé, kteří potřebují pomoc a nikdo neříká honem teď přiskoč a honem teď pomoc, ale třeba si rozmysli, jaký způsob pomoci můžeš nabídnout těm druhým. Jo, udělá ti něco, že teď zrovna někomu pomůžeš s tím nákupem domů, udělá ti teď něco zrovna, když nabídneš svou pomoc, nebo potřebuješ si to promyslet nejdřív, jak to máš, kolik máš času a pak učinit nabídku. Pokud potřebujete přítomnost ochotných lidí, možná bude fajn, když začnete žádat o znamení anebo je hledat. Hledejte znamení o ochotných lidech. Dejte si to jako téma. Dejte si to jako téma, ochotní lidé. To neznamená, že je využijete, že budete vznášet nároky, ne, ale můžete se začít obklopovat lidmi, kteří jsou ochotní. A myslete pozitivně ještě říká, když ve svém srdci uděláte prostor, protože každý je ochotný, dáte mu obrovskou důvěru. Já věřím, že jsi ochotný a že mi pomůžeš. Může to být myšlenka, energie, kterou vysíláte k druhým,
namísto toho, aby se tam poslali, on mi stejně nepomůže. Rozmyslete si to. Příležitost. Když si rozmyslíte, co potřebujete, s čím chcete pomoct, příležitost se objeví. Je to jako kdyby ten meč, který drží ten anděl v ruce, udělal díru a mně skrze tu díru mohly přijít nějaké příležitosti. Ten meč představuje naše jasné myšlení. Co já chci, co si představuju. A pak to bude frčet. Budete přemýšlet, že byste chtěli, aby vám někdo sestavil jídelníček a najednou na to narazíte. Narazíte na příležitost, kde si ho můžete nechat udělat. A do té doby jste nevěděli a klikali jste a zkoušeli jste. Nebo to může představovat cokoliv jiného, co řešíte a nemáte na to odpověď. A kamarád Google vám moc nepomůže, mi teď chodí říct. Možná hledáte nějaké řešení své situace, ale nemáte to know-how. Ale když si to rozmyslíte, příležitost vám může přijít. A je to všechno pod ochotnými lidmi, co znamená, vyplyne to ze situace. Najednou dostanete informace. Je to na vás, říká, že vás to nezbaví odpovědnosti. Ale budete mít příležitost to změnit. Když máte víru, poukazuje na to, že je potřeba si víru v té záležitosti udržovat. Že to zvládnu, že to s pomocí ochotných lidí dokážu. Takže uchovat si víru a jste připraveni. Možná je tam hodně důležité mít tohle vědomí. Jsem připravený na změnu. Jsem připravený na to, co to pro mě ve skutečnosti znamená. Jsem připravený. Jsem připravený. Chytákem. Zeptejte se svých andělů. Teď je to o lidech, ne o andělích. Teď je to o ochotných lidech, je to o našem vnitřním nastavení. Nemáme teď žádat anděly, ale máme se jimi stát. Máme být těmi anděly, kteří pomáhají a kteří pomoc také třeba obdrží. A karta jednejte poukazuje na to druhé. Poukazuje na to, že v určitých věcech už máme jednat. Protože všechny informace máme. I ta karta jednejte říká, pokud chceš pomáhat, tak ta příležitost tam je, tak pomáhej. Už to nepromýšlej. Už jsi to promyslel dost, už ti k tomu informace přišly. Takže když si to rozmyslíte, tak pak už jednejte. Nečekejte navíc informací, že přijde. Tak já se na to ještě naladím, jestli to je nějaká informace. Chodí mi u toho chytáku. Chytákem je chodit za těmi anděly a ptát se jich na to, co už dávno vnitřně vím, ale může se stát samozřejmě, že to poselství mi od nich přijde, ale nebude to vyžádané, jo? Že prostě usoudí, že tu informaci mám mít, mám s ní nějakým způsobem naložit. Tak jo. Takhle vy vyložili karty, co měli na srdci. No a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Pa, pa.